Hradec Králové má za sebou další ročník prestižní hudební přehlídky Jazz Goes to Town. Ta se koná pravidelně v 5 říjnových dnech. I letos na festivalu vystoupila řada zajímavých českých i zahraničních umělců. Takovou novinkou letošního roku je sobotní masterclass, taková dílna workshop nizozemského kytarového mága Antona Hulsmitha, tak to jsme připravili do studia Drak. Koncerty se konaly na obvyklých, ale i netradičních místech krajské metropole, například v sakrálních a industriálních stavbách. Festival během 5 dní nabídl celkem 16 koncertů. Je to snaha představit to nejzajímavější z české hudební scény v oblasti jazzové hudby. A potom je to samozřejmě úsilí o to, aby jsme seznamovali české publikum nebo hradecké publikum potažmo s hudebními projekty ze zahraničí. Festival Jazz Goes to Town má mnohaletou historii a letos se uskutečnil už jeho 22. ročník.